Dejte, já se odmyslím. Ty se radši otoč, ty se vždycky hejňáš mě ruky. Já si budu dívat tady na scénu. Na scénu. Ano? Jste v pořádku? Jo, něco? Je, mladíku, to teplo mě tak trošku zmohlo. Jdou lidi. To nevadí. Tady máte, já jsem z té flašky ještě nepěl. Děkuji, Pavle. Máte mi jméno? Ano, já znám. Je, děkuju. Pavle. Znáte mé jméno? Ano. Jako věd má? Jo, tam být... Nevadí, já bych si je fungoval. Já znám každýho mého. Jo, tak to dáme znova, nebo? Já bych pokračoval tou větou, co má říct, nevadí. Jo? Ne furt od začátku. Jo, takže se znova napije, nebo to už taky ne? To už ne, a dát ty jsi něco řek a pak bych pokračoval to, co řekne dál ta paní. Jo, ale ona to zkazala teď, jakoby, víš tu větu. Akorát teda budu potřebovat, aby pak mluvila, ale abych jako, víš jak. No, aby ti napravazovala. No, jasně. Počkej, teď ten vítr. Jo, no. Já nechci rejpat, ale ono... Pohodě. Počkej, tak je necháme přejít, on si to chudí. Jako zatím to odsejpá, ne? Jo. Protože jako když uděláme tebe, tak je hotovo, pak už jenom ta Jana? No, pak jsou ještě další dvě stránky, jo. To je zase krátký, jo, já, ale budeme mít skoro jo, první... Jo, ty odcházíš a pak je ještě... Já pak si k ní sednu, jo, to už budeme sedět vedle sebe. Jasně. Takže řeknete děkuju, Pavle. Bude moc tak, já nevím, třeba zaklepej paní na rameno třeba. Nemůžeš. Jo, tak jedem. Děkuju, Pavle. Znáte mé jméno? Normálně. Řekněte. Počkejte. Kam ten útěk? Dobrý, šéfe. Tak, můžeme. Dobře, dejme tomu, že bych věřil. Jak nebo jak se mi povede, že se proslavím, že si mý jméno zapamatuje celý svět? Povede se ti to z mnoha důvodů, nejenom z jednoho. Tvá cesta ke štěstí, slávě, tvé ambice... No, to podali. Pohoděš, putý komediant. Můžeme. Zbrouk, počkejte. Tak až budeme moc, tak řekněte. Můžeme. Jo. Dobře, dejme tomu, že tomu věřím. Jak nebo jak se mi povede, že se proslavím, že si mě zapamatuje celý svět? Povede se tě to z mnoha důvodů. Nejenom z jednoho. Ale tvé štěstí ke slávě. Spousta lidí tě bude závidět, nenávidět. Ale tvá zarpultilost, ambice... povede k tomu, že tě svět bude znát celý. A dokážeš i to, co nikdy nedokáže. Ty sám najdeš tu cestu, to by, tím začneme asi, ne? Mm-hmm. A já řeknu, a co bylo ještě určeno a tady to, no, tak jedem. Můžem. Ano. Není osudem, abych tě to řekla. Ty sám najdeš tu cestu, to tě bylo určeno spoustu let. Ještě předtím, dávno, než jsi se narodil. Pardon, já jsem to zapomněl, omlouvám se. Co ti bylo určeno? Jednoduše, tvůj život bude plný vítězství a nikdy nebudeš šťastný. Člověk jako ty, Pohodě, to dáme znova. Máš nahoru ruku. Ano. Tak snad abych šel, jen ještě jedna otázka. Co můj vztah zhrne? Moc se nakláníš. Je, promiň. A klidně to nechte takhle, na to trochu taky vidím. Jo, však jo, to mám. Takže já vlastně začínám, že? Ne, já začínám, já řeknu to dobře. Já jsem si jakoby dosed. Můžeme. Jo. Dobře, dejme tomu, že bych tomu věřil. Jak nebo spíš... Jak se mi povede, že se mě zapamatuje celý svět?
že se proslaví. Promiň, já jsem to přehodil, fakt promiň. Jo. Dobře, dejme tomu, že bych tomu věřil. Jak se mi povede, že se proslavím, že se mě zapamatuje celý svět? Povede se ti to z více důvodů. Nejenom z jednoho. Na cest... No ne, tak to tam nebude, víš, jako... Jo. Tady nerušil a úplně jde, o nic nejde. Nevadí, takže co dám, s čím začneme? Příběh mnoha prvenství a jedné věčné prohry patrně k nikomu v historii lidstva nesedí víc jak k tobě. Jak to mám chápat? Promiň, já jsem tam řekl dvakrát stejnou větu, teď jsem si to uvědomil. Ale dáme to už jenom od toho, a co bylo ještě určeno, jo, a už to dotáhneme do konce, i do toho odchodu, jo, tak akorát ten vítr nebude teď vadit? Ale tomu se nevyhneme, to už je, možná chvilku, jenom počkej. Tomu už já už jsem to vzdal. Ale slyšet jsme? Slyšet jste a tam to prostě hakal, tam někdo do komentáře napíše, že jsme debilo, ale tomu se nevyhneme. Ale... Máme mikrofon prostě s molitanem a stejně. V pohodě to jako... Čekali, jako dva dny, bude hezký, ale příští díl třeba budeme točit ve mnitř, tak to zase bude jiný, že jo? To ve mnitř bude úplně. No. A komentáře vždycky... Počasí si nevybereš. Komentáře vždycky nějaký blbec napíše. Vždycky se něco najde. Jo, do Oscarovýho filmu se najde něco. Tak až bude... Ahoj. Chceš nějaký přešlej? Renata už ti odjela domů? Jako Renata moje přítelkyně? Ne, tvůj domácí mazlíček. Jasně, že tvoje přítelkyně. Dál si to nepamatuju. Stane se. Dobře, tak až budu moc, tak řekni. Jo, jela domů a já jdu, protože jdu s Jirkou na jedno pivo ještě do hospody. Nejspíš tam na mě v hospodě čeká. To jsi říkal i minulé na jedno. Pak jsi zpovídal s Vyšákem. Náhodou, víš, jak to byla vážná debata? Jo, a o čem? Jak to mám vědět, jsem byl na metrej. Čau. Já mám to půjdučko, ale ne? Ne, já to prej, to tady takhle... Tak jdem. Ahoj. Jsi nějaký přešlej? Renata ti už odjela domů? Jako Renata moje přítelkyně? Ne, tvůj domácí mazlíček. Jasně, že tvoje přítelkyně. No ta už jela domů a já jdu na jedno s Jirkou. Nejspíš už tam mě čeká v hospodě. To jsi říkal i minule, pak jsi zpovídal s Vyšákem. Náhodou, víš, jak to byla velice důležitá a poučná debata. Jo, o čem? Jak to mám vědět, jsem byl minule na veterej. Čau. Ano, můžeme.